Tak, ahoj lidi, já jsem Patrik a tohle je Aleš. Ahoj. Alešku, proč jsme se tady dneska sešli? Páďo, sešli jsme se tady proto, že tady Jakub má zase své geniální nápady. Ano. Nemá jen tak přezdívku Workshop Master. Já jsem to se přemýšlel. A chce ušetřit 3 500 korun. Ano. A chce vyrábět toto. Patriku, můžeš tady jsem, tady vám představuju svůj projekt E36 Rear Diffusor Under Diffusor. Koukal jsem na internetu, pátral jsem, jak vylepšit svůj vůz a nechtěl jsem vyplatit 3 500. Tady mám takový menší projektík, podle kterého to dneska budeme dělat. Mně se to líbí každopádně a budete dělat z tohoto materiálu. Ano, to je materiál Guta deska Hornbach 1500 na 1500. Hornbachu, kolik stojí jeden kus? Stálo to 395 korun, stála ta deska. A spojevák stál 120 korun, to znamená, že jsme ušetřili celkově 2800 korun na tady to diffuzor. Ještě barva. A to, že tomu připočteš další kolik hodin práce. Ano, 1000 hodin práce, takže jsi vlastně na minusu. Na minusu. Těžký minus. Těžký. Ale užiješ si to, vyrobíš si to. Budeš komu mít si to vůbec. Ano, a víš co? Objednávkový formulář naleznete dole v popisku videa. V dalším videu, až bude hotový produkt. Ne, to bude na konci. Dneska. Jo. Dneska to uděláme. Dobře. Ale překvapilo mě, jak je to měkké. Že? Je různé. Je. To je odolný. Dobře, jdeme na to. Jdeme na to, Aleši. Čau, já jsem Vizi. Takže vážení, já vás vítám v tomto vlogu. Doufám, že to bude nějak viditelné. Tady mám svého pomocníčka. Tady jsme si koupili nějaký materiál, jo. Tady jak můžete vidět, tak je všechno popsáno. Když chcete, tak si to stopněte. Tady máte recept na to, jak udělat zadní difuzor na 36. A tady máme 120 matek, 120 šroubků, 12 malých úhelníků a 16 velkých úhelníků. To by mělo přesně sedět na to, aby jsme to spojili. Byla tady varianta, že to slepíme. A tady máme tu desku, ze které to budeme dělat. To vypadá, jo. Taková krásná, je na ní ještě folie, takže bude potom krásně černá. Jo, jo, jo. A tady můžeme vidět, že se to údajně dá i zahřát, ohnout, anebo se to dá lepit. Ale já jsem vybral tady to řešení, které je časově náročnější. Extrémně náročné. Ale to nevadí, protože to za mě bude líp držet. Jmenuje Guta. To je ta deska. To je Guta Lux deska. Okay. Víš, to je z těch odpadních věcí, které ty vykálíš? Vykálíš, tak to je z toho vyrobený. Okay. Dobré, takže jdeme na to, Aleš. Jaký bude postup? Začneme řezat. Tady tyhle ty... Začneme si, nakreslíme si to. Naměříme si to. No, nakreslíme, naměříme. Ano. A to je to, co já furt říkám. No. To, co já pořád říkám. Kde jsou moje, kámo, krabice ne, od pici? Uděláme si šablonu z toho. Ne. Dívej. Krabice od pici jsou život. To je nejlepší věc. Tady to jsou všechno stejné kusy, jo? Tady máš 6 stejných, je to tady napsané, vidíš? Rozumím. Jo, a tady jsou 2, tady ty jsou stejné. Proč nejsou tady někde, tady tyhle? Tady chybí. Jsou tady. Kde? Tady. Tady máš všechny míry, které potřebuješ. 100 na šířku. Tady na šířku je kolik? Na výšku? No, dobře. 100. Dobře. A teda tady ten rozměr nevíme. A tak to nevadí, že jo? Protože tady víme, že je 1400, tak si odečtem. 669 plus 2x300, to máš odsuť sem. Minus 1400 ti vyjde děleno dvoma, tady ten jeden. Mhm, takže 3. Jo. Dobře. Takže máme říznuto, důležité je, aby byl stejný ten řez jakoby pod stejným úhlem. Jak to bude vypadat vzadu, to není zase tak důležitý. Máš uhelník? Nemám, a ty? Na co? A tak oko není píča, ne? Škoda, že nemáme uhelník. A není tady v té naší nové Tagred polské bedně? Dobre. Zase to nějaký dýry nějak píčo zamknu. Dobře, ukradu. Není to tam. To je práce, jo, jo. A tam by to mohlo být, tady se dávají ty kladiva, pily a tak. No, přesně, no. Každopádně, řízli jsme si pruh na těchto 6 křídelek a Aleš teďka nám to vyrobí, přehodný strejda. Ano. A ono to má 20 tom rohu spod ním, to víš asi, ne? Jsi kakár, jo, dobře. Kakár. 20 a 18. Yes. No tak já začnu vyrábět ty velké desky, ne? 200 na 300 a 200 na 669. Každopádně já to jdu teďka ještě přeměřit a potom uvidíme, jak nám to vyjde. Takže čísla nám hovoří celá jasně, Aleši, že ano?
Tady jsme si propočítali tady nějaké další rozměry, které jsme potřebovali k tomu, aby se nám to sedělo na těch stranách. Jinak jsem to spočítal sám, úplně sám já a moje, jo? Teďka si řízneme tady ty dvě velký, ty dlouhý křídla a potom vyřízneme ty desky a z toho zbytku uděláme ty dlouhý, co jsem teďka měnil. Tady už máme jednu dokonce. Jo, tady máme malou a tady máme velkou. Tady to ale, víš, jak to bude vypadat, ej. Ty kokosy! Teďka momentálně jdeme řezat tady ty velký desky a jednu tuhletu, ještě tuhletu. Potřebujeme, Aleši. Takže jdeme na to. Jo, pokračujeme, hej. Aleš, už to máš dělat? Řezat. Jo. Tady to rozřezej, tu bednu. Takže lidičky, Aleš tady používá nějaké fukary. My jsme si řízli tady ty dvě desky, boční, jednu tu hlavní desku. A teďka nám zbývá vlastně říznout tento kus. A potom přijdeme k montáži. A my nemáme baterku, takže musíme dát kameru chvilku nabít. Nacházíme se ve fázi, máme nařezaný materiál na to lipot, nebo na ten spoiler, difuzor, cokoliv, co to je teda. A teďka potřebujeme nastříkat na černo tady ten spojovák, aby nám to nemlátilo do očí ten spojovák. Tím společně nastříkáme tohle. A potom se přesuneme k montáži. Finalizujeme. Celková doba, hele, asi dvě hoďky. Jsme hodně prostě prokecali, víš co, a nevěnovali jsme se tomu úplně na 100%, takže si myslím, že reálně za dvě hodiny, dvě a půl hodiny se to dá stihnout. Zvolil jsem tady perfektní metodu pro lakování a to je takhle v kelímku, takže takhle je. Zamícháš, jo, rozumíš? Má jak nudle na pánvi. Řekl bych, že matičky dobré, rubky. Pořádně tam naléješ. Pět to nedrží krásně, ale to nevadí. Trochu poblil stůl, trenky od Jarýho. Čistota plus zdraví, znáte to? Tak. Přesuneme tady. Co, bráško? Už to lakuj, bráško. A dívej, já jsem toto. Spojil jsem to elegantně. Jako jo? Jako proč ne, víš jak? Asi jo. Ty závity byly asi trošku horší, na dotahování. To právě bude držet. Lepidlo. Lepidlo má závity. Takže asi počkáme, až to uschne. A přesuneme se k montáži. Takže nacházíme se na našem pracovním stole. Alešek si tam dobí mobil. A máme tady tu středovou desku. A první si přiděláme tady ty úhorky. Entity, ty malé. A potom budeme pokračovat takhle hezky z prostředka do stran. A pak nám z toho vznikne krásný a nádherný. Je to tak, takže jízda. Máme smontovanou tady tu naši hlavní část, což je toto. Vypadá to asi následovně, trošku jdu vidět ty šroubky, jo, je to takové tohle, tady to je super. Je to první kus, jako co si bude, to je zahloubené. Přesně, je to prototyp, jo. Odlítek. Prototyp. Ale za mě, hej, jako jsem to přikládal, tak to vypadá dost dobře. Jdeme to montovat. Je to úplně pracné. Je to pracné. Ten tady kouká na MMA, je to velmi uklidňující, bych řekl. Je to dobré. To je jenom dobré. To musím vypítnout, to z toho, to asi si dobré. Nepojde. To Herak? Herakles? Herakles. Mm-hmm. No, Herakles je dobrý, jo. Neberte drogy lidi. Poslouchej. Ano. Je to už je lepší, než swipovat nějaké TikToky. Ano, souhlasím. Přesně. 60 šroubků a dělat věc, která je vlastně k ničemu. Přesně tak, ale udělat to radost. Udělat to radost a strávíš tím pár hodin. A pak to rozsekáš na prvních závodech. A jízda. Jo. Dobré, tak jo, pokračujem. Yes. Takže lidičky, máme další postup, máme křídla, takové bočnice, bych tomu řekl. Teďka přiděláme tento křídla a pak budeme se vrhávat na tento a uděláme tento. Tady ti jsou závislí na mobilních zařízeních. Adam přišel, čau Adame. Ahoj. Přivítej diváky. Ahoj. Máš je rád? Beru vás. Co bys jim řekl, napiš do komentáře? Žužol a bužol. Napište do komentáře, žužol a bužol, tuto bene. A potrefený Herakles. Dobré. Pokračujem. Montage, hej lidi, jenom chtěl bych říct, že trvá to enormní dobu. Enormní. Jako tady to složit, 3/4 hodiny to dám třeba. Kdo by chtěl tady tento kit?
za 5000? No, můžeme udělat, říkali jsme si s dalším, že bychom vytvořili kit, že byste si koupili rozložené a jenom byste se složili a navrtali do auta. To je v to je to, jo. Baka, pičo, moje to, moje property. Vypadá to dobře, jako. A je to jak... i na zaoblené auta. Jo, jo, můžeš si teda tak třeba, nebo dívej, můžeš si teda tady. Je to dobré. A počkej, naopak. A ono si to automaticky přizpůsobí. To bude rozrážet duch. Podíváme se, jak to vypadá. Nepodíváme, přesně až to bude, tak to bude, jo? Dočkejte si času jako husa klasu. Jízda. Takže lidičky, máme to tady smontované. Hotové. Uvidíme, jak moc to bude sedět nebo nebude. Přeparkuju tady ty vergly, jo. Ten vergl dám sem. A ještě tak tady uvedu na pravou míru jakoby pojem o čase. 4 hodiny to trvalo. Jo, jako jo, za mě to je docela v pohodě. Dobrý. Jdeme to přeparkovat a jdeme to vyzkoušet ty mrtvý puzer a pak uděláme přední. Jo. Uděláme ho, no. A tam bude jednodušší. Jenom tak, jednodušší. Kolečko, vyřežeš a na kraj dáš. Kolečko uh-huh. A dáš to tady dopředu. Tak no, na, to jsou jako kryty poklic. Poklice! Yes, materka, všechno máme. Kdyby se někdo chtěl, tady máme nový držák na telefon Dogs Garage. Dívejte na tu krásu a nádheru. Jo, držák na telefon Dogs Garage, kdybyste chtěli, napište na Instagram, můžeme vyrobit za nějakou normální, prostě přátelskou cenu, třeba 100 korun nebo jo, něco takového normálního. Nejsme žádný vytřiduši. Ale je to super, jako funguje to fakt dobře, musím říct, že jako vůbec nevidím za prvé, ale jako funguje to fakt dobře. Pak ten držák jako vsypat se s tím úplně nedá, ale to by vyřešili takhle pacičky po stranách, ale nějak je to bomba. Mám ho nabourat do toho tranzita? Jednička. Jdem do druhého auta. Hej, tak co tu děláte? Proč to nepřeparkujete už? Ježíš, dívej se, ne, jak jsem sedí, dívej se na ně, jak jsem stojí. Jazda. Felicita. Hej, 12 000 to má na to. Ale. Dobré. Úplně v pohodě by to dal ten motor, ale já nemám rád trápit auta. Škrt. Tady to nechám takhle na prase. Tak, tam vyjedeme s vergelem. Trošku nevidím jako. Jo, dobré, jo? Takže páni a dámové, Alešku. Kde? Jak jde OKTAGON? Jak kde? Kde? My jsme si tady dvihli tento hento hovno a tady přijde ten náš difuzor, jo? Tady budeme muset ještě vyřezat díru na tento zvedací dvíhací bod a potom uděláme tady vepředu taktéž difuzor. Takže tak, jdeme na to, Aleš? Ano. Jdeme na to. Vítězství. Jízda. Jdeme to přiložit s váma, ať vidíme, co jsme vlastně stvořili a jak byly moje výpočty správné nebo špatné. Vypadá to dobře. Vypadá to dobře, no, bacha, vole, lame si to je, já to vemu za půlku. A dívej, tady je tata, vidíš? Mám problém. No, však já vím, jsem to říkal. A výfuk taky problém. Výfuk taky problém. A jinak délkově, ukáž, jak by to, takhle to bude správně, jo? Když se na to podívat z dálky? Hej, takhle to je ideál, ale že bych to tak nechal. Spíš tady zároveň, s tímhle, koncem. Trochu víc dopředu, tady. No, to se ořeže. Opatrně, kluci, jo? Skládal jsem to 10 hodin. Takže si to vyřežeme díry okolo a pak to doděláme. Vypadá to dobře, jo. Hodně. Takže došlo k malé úpravě, vzhledem k tomu, že tady ta část byla v pořádku a tato byla moc vystoupila dopředu, tak jsme tady to přepíchli trošku dozadu. Nějak to tady každopádně zkrátíme, aby to bylo prostě, jo, takovým uší a pak to bude perfektní. No, tady jsem se zranil, protože vrtačkou jsem provrtal díru a provrtal jsem si ji prostě. Jo.
koleno vrtl. Jsi to hezky zapáčoval. Jaké to je, Aleš, co si o tom myslíš, o tom, tady tom? O tom rychlozoru? Jako přijde mi to hodně jako high level. Že jo? Jako vypadá to tak světově. Jako na tu bídu, kam, no, to stalo 600. A víš co? Normálně se mi tam líbí i ten industriál, jak se zakomponoval, že jsi soustrávil. Že jo, tady to. Jo, fakt to vypadá fakt, že to dělalo vše Ostravač. A víš co? Ostravo, Ostravo, doly hory uhlí. Jak to je? Moje srdce bolí tvoje hou a klečí. Hou a klečí a hulí. Jo. Ostravo. Dobuju si černé papírové boty. Jestli to uvidí, vole, teď zubák. Teď tvoje stará pochopí, že nejde do roboty. Jestli to uvidí zubák, tak nás prokleje, že to neznáme. Hej, ostříhat mi nechty a pak ty nechty nám vlet a dát si to doma do rohlíku, jej. Do čeho? Do rohlíku. Do rohlíku, posypat na pomoc tak kusí nás. Ty kokos, no. Bude mít kráčky. Ne, natačím. Ta tam bude hoši. Takže já beru spojovák. Jdeme na ta montáž. Pome, hoši. Chtěl jsi snad pomoct? Čumu redibili? To je hodně moje. Takže taky výtvor, že neuděláš? Víď, tyjo. Že to dokážu, že? Tak mám to, že? Jo. A jsi to takhle, prostě milimetr schované. Jo, přesně tak. A tady to trošku leze. Je to dobré. Tady to trošku leze. Je to perfektní. Ohýznost, dámy a přátelé. Totální ohýznost. Je to dobré. Jak zprasit sériový design Němců. Co máš proti Němcům? Všechno. Ne, Kuba. Lidi, lidi, chápete to? Hej, já vám něco řeknu. Já nevím, ty jsi řekl drž to a to je všechno. Aha. A třeba, že bys to vystředil? Kámo, to já jsem nevystředil. No ale měl jsi. Já jsem to neměl za úkol. Já jsem to neměl za úkol, to za to můžeš ty. Naveď mě. Jseš tam. Dobré. No, asi jo, ne. Nedělá to moc to letoun? Je to hodně letoun jako. Ale to dělá tak. Tak to tak má dělat. No. Si já nevím, se kouknu sem ještě, počkej. To dobrý? Můžeme to takhle přidržet? A jdeme? Fuj! Co jsi člověk? Málo, to jsi smrtí. To jsi humus. Dobré. Jo, já vím, ježišmarja, nezlom to hlavně. Vypadl šroubek. Ale nějaký jiný šroubek. Ne, nevypadl. Za mě jako dobré, neříkám nic. Hodně industriál, jako. A tak stalo to pětinu, no. Škoda tady těch šroubků, no, ty se musí aspoň zamazat černou. Nebo já možná zatmelím, kámo. Černým mamutem, no, přesně. Jo, jo, my to zavřem. Takže lidi, zadní difuzor máme hotový. Lidičky. Prodloužený limpo na 30. Tak přední máme hotový. Ne, takhle bych to nechal. Je to dobré. Je to dobré. Budeš úplně nabírat vzduch. Škoda, že to je jako takhle krátký, no. A ještě se dělá to, že se dá tady, kámo. Já vím to. Takhle. A to je taky docela pěkný, jako. Ne, ne, ne takhle rovně, přímo prostě jenom plast tam dáš takhle. Takže koupíme ještě 3 guta desky a jízda. Já jsem kámo koupil na Poláky. A ty normálně tady plet, jo? Tohle obdělník. Jo, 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 já vím, no. To je hrůz, hrůz, ale mě se to nelíbí. Jo, jo, ten. Sukně, přímo. No, hruza. Totálně jako nezbednické, lenošské šity. To je tak na také Sylvie a tak, že? Je to, no, mně se to nelíbí třeba. Ale lidi to mají na kompakty a na sedany a to vypadá úplně. Však Kelímek to má, ne? Jo, no. Fuj! Fuj, bleh! No, jdeme pokračovat. Ale Kelímek má aspoň ruce. Přesně tak. A já mám i nohy. Lidičky, jsme u konce, máme to hotový. Zítra, tady po tom záběru vám ukážu, jak to bude vypadat zítra.
Takže bau, bau. Další den je tady, přátelé. Je to tak, další den je tady, auto je tady. Ano. Trvalo to jenom 12 hodin. 12 hodin. A my si ukážeme, jak to teda vypadá. Alešku, jak chci si, že tvůj názor? Není to zle. Není to zle. Na to, že to je úplně jako Drag Racer pouštní speciál Sahara Edition, tak tady si můžeme vidět názornou ukázku homemade prostě drag paketu. Já nevím, jak to má název? Ultrasport Diffusor? Jo, přesně okay. Tak. Vypadá to docela cool. Když se podíváte, tak je tady zakomponovaný jako patvar. Ano, ano. Patvar prostě tady zkusené hrát. A není to zlé, není to zlé. A kdyby to nebylo tak špinavé to auto, tak to nevypadá tak, jakože tam je navíc. Je to tak, vypadá to docela pěkně. Já bych do toho zakomponoval ještě ten entry lip, který tam chybí. Mm-hmm. A pod toto až dát. Ano. To je jako super, jako, prostě chápeš? Pak jsi mluvil o plánu, že máš tady dát, ano, ano. Že tady chceš dát další prostě ano. Stínač hlav. Přesně tak. Nějak to vymyslím. To slepíš. A co zadek, co zadek? Zadek už, když můžeme se podívat, je to ještě blíž, je tam vidět ten detail. Tak když se můžeme podívat, tak je to takový kus, který se enormně nehodí k tomu zakulatému nárazníku. Ale co si budem? M, řada M, nebo M pakety a MK. Tak celkově měli tady už zvýrazněné nějaké hrany navíc. Ano, ano. Takže za mě se to tam hodí. Jde to docela tady. Jako mohlo by to být trošku víc decentní. Jo, řekl bych, že tady tohle nejostřejší hrana na autě. Ano. A to k tomu docela ladí. Je to tak, je to super sharp teďka. Tady tyhle sharpy jsou taky dobré. Yes. Ale možná bych to kousek ještě povytáhl, ať to jde víc vidět. Budeme si s tím muset možná ještě pohrát. A tady ti to vyšlo. Jo, jo, jo. Tady ne. Tam nic není. Tady ta díra, prosím vás, tak ta je jako na kouli a ta není úplně jako pěkná, no. Takže zhrnutí. Ale jako za mě ušetřili jsme 2500. Skoro 3, no. Řekl bych, že to splnilo svůj účel. Co si bude? Je to o zvyku určitě. Je to bych dodal. Ale jako je to drifťák, má to vypadat prostě šíleně, chápeš? Přesně. A za mě to je jako... Ano. Mně se nelíbí, že to je moc asi na těch stranách. To mě trošku vadí. Je to takové prostě přehnané? My jsme říkali, že kdyby to auto vjelo prostě kilem do rybníka, tak ještě tak popluje. Tak by plávalo ještě 100 metrů. Ale jinak je to super. Líbí se mi prostě ty žraloči ploutvé. Jo. Je to dobré. Jako co, tady by to co? Jako by to, je to dobré. Jako víš co, tady podle mě by to mělo být prostě tak, jak to bylo tam. Víš, jako to tak zakulatit. Když se podívám z vrchu na ten půdorys, tak to nepřečnívá, jo? Tohle, jo, přečnívá. Ale tohle, sakra. Tohle docela... To mě na technicky asi kuci nepochválí. Je, tohle docela ladí. Ale tady... Mohlo by to být trochu víc kosené, že možná? Nevím. Víš, jako takové... Ale tady tenhle taky, jakoby ten nenormální design. Není je, zlý. Že jo, je to takové něco jiného zase. Až moc. Víš co, dám tam ještě křídlo nějaké. No. Na střechu. To tam musí být. Taky z podobného... Jo, jo, stejný materiál. Udělám tam ten sekač hlav. Jasně. A uvidíme, no. Jako za mě... A vyleští se to a bude to normálně, to bude stenskára. Přesně, z driftiáku stencerem, nový hashtag. Za mě je důležité určovat trendy. Přesně tak. A toto je jasný. A víš co, a já se vsadím, kámo, že do čtvrt roka po vydání tady toho videa to někdo bude mít na autě. Já se s tebou vsadím. Já si taky myslím. Protože ta levná výroba, a ještě si to můžeš navrhnout podle přesně, sebe. Přesně tak, každý pokud si to upraví podle sebe. Loboš, a degeš. Ano, a umíš tak. S něčím, co řeže, prsty ano. A tak. A jestli víš, šuplera a prostě setiny milimetru. Takže dámy a pánové, páni a dámové, dámy a přátelé, přátelé a pánové. A byla to naprostá paráda tady to video. Yes, naprostá bomba. Dej do hashtagu hashtag naprostá paráda do komentů. Paráda. Pro Patrika. A my vám děkujeme, že jste sledovali tohleto video. Perfektně. Nezapomeňte dát like, subscribe, odběr a dva odběry a červené tlačítko a zvoneček. Tak. A nezapomeňte jít na náš Patreon a poslat nám na účet 500. Hero, hero. A děkujeme ještě jednou, že jste sledovali a mějte se hezky. Dobře. Čau.